Reklamy nás musí zaujmout, jinak daný produkt může upadnout do zapomenutí. Takže jak získat pozornost lidí? Jednoduše udělejte něco totálně divného a totálně nesmyslného, aby se lidé na vaši reklamu podívali a řekli si: moment, co to sakra bylo? Dnes se podíváme na top 5 extrémně podivných reklam na jídlo. Odkazy jsou v popisku videa. Páté místo, Burger King. Had. Muž sedí u stolu a rozbalí čerstvý pořádně velký burger od Burger Kingu, zatímco si pochvaluje, jak moc dobře vypadá. Nejdříve chce ale ještě nějakou tu limonádu k tomu. Druhý pracovník si ale tohoto burgeru všimne a dostane na něj taky chuť, a tak padne na zem a plazí se k němu jako had. Trochu zvláštní, ale ještě ne tak hrozné. Pak se ale jeho čelist vykloubí a nepřirozeně moc rozevře ústa, aby celý burger dokázal pozřít najednou. V ten moment jsem nedostal chuť na burger, ale spíše chuť utíkat. Ale dobře. Čtvrté místo, Skittles. Jogurtové monstrum. Jogurtové Skittles jsou klasické Skittles s jemnou vrstvou, která chutná jako jogurt. Je to jednoduché, ale jak se takové jogurtové Skittles vyrábí? No, nejspíše z těch nejhorších nočních můr. Dostáváme se do obřího sídla jakéhosi extrémně bohatého muže, který přikáže sluhovi, aby mu přinesl další jogurtové Skittles. Ten projde skrze celé sídlo, jen aby narazil na jogurtového kluka, do kterého poté vloží klasickou Skittlesku, zatímco toto jogurtové monstrum se vyžívá v přítomnosti Skittles uvnitř jeho těla. Tohle musel někdo vymyslet. Třetí místo, Jammy Dodgers, opičky. Jammy Dodgers jsou sušenky velmi populární v Británii a přicházejí v několika různých verzích a příchutích. Někteří marketingoví experti tak přišli s nápadem vytvořit opičky, které budou znázorňovat náplň těchto sušenek, a máme tak tři. Jammy, který představuje jam, Toffee, který představuje v podstatě karamel, a Chokey, který očividně představuje čokoládovou verzi těchto sušenek. Dnes se ale podíváme na reklamu jenom jednoho z nich. Jammy zpívá pořádně smutnou písničku o tom, jak úžasné jeho sušenky jsou. A co se tam sakra děje? Druhé místo, Pizza Hut, mimozemšťan. Pokud by se mimozemšťan zasekl na zemi, kam by šel? Podle této reklamy do Pizza Hutu a tvrdil by, jak je Pizza Hut pizza nejlepší v galaxii. Díky tomu, že je její těsto naplněné sýrem a především protože je kulatá, jako jeho domov. Tahle reklama je tak trochu smutná spíše než divná. Je to jenom mimozemšťan, který chce domů, zatímco má vážně rád pizzu. Nic divného se jinak neděje, no ne? První místo, Snickers. Přidej si Snickers. Prozradím hlavní myšlenku hned na začátku. Tato reklama vyšla těsně před Halloweenem, a tak se jednalo o reklamu na ty malé Snickersky v jednom velkém balení, které poté dospělí dávají dětem. Žena si s vozíkem jen tak jezdí po obchodě a najednou narazí na podivnou vysokou postavu s maskou, která jí agresivně drží košík, zatímco jí do něj hází další a další Snickers. Postupně se ale dozvídáme, že se jedná pouze o dva malé kluky v převleku. Ono to není tak hrozné a spíše jde jenom o ten podivný pocit. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé. Pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další top 5.